co je? Klepu, ne? Chováš se jak... Mám práce dost? Jo, počkej, ty chceš výzvu. No tak, kamaráde, to já už jsem jako dovýzvoval. Jo, nikdo to nezdílí, nikdo se na to nedívá, natož pak, aby někdo výzvu přijal a uskutečnil. Jo, to teda nevím, jestli někdo takový se našel. Kašlu na to, já tady nebudu zabíjet čas výzvama. Jo, nedáš pokoj. Nedáš, no tak dobře. Takže výzva, podívat se na jakoukoliv výzvu, která už proběhla, je jich tam 10 nebo 15 nebo kolik. A kdo to udělá, tedy výzvu nejenom se na ní podívá, ale skutečně ji realizuje, má vajíčko. Čau.